Sedím v domě, který jsem si pronajala na břehu moře ve Španělsku. Ze zahrady vidím na moře a z moře vylejzají kluci celý mokrý, s harpunama, s rybama. Něco na mě volají, ale já nevím co. Určitě, že oslavujou něco, co chytili. Ženou se ke mně. Bydlíme tam spolu vždycky měsíc. Oba mají individuální vyučování, takže měsíc jsou u tatínka v Praze a měsíc se mnou někde a tentokrát jsme ve Španělsku. Já mám před sebou otevřený počítač, kontroluju, kdo si koupil moje přednášky, kde mám příští angažmá, píšu, někde z dálky zní hudba, na stole mám čerstvý ovoce a zeleninu, co jsem si koupila ráno na trhu. A vím, že za chvíli přijdou přátelé, ale ne dřív než za 2 hodiny, protože ve Španělsku se přece jenom slaví prostě později. Vím, že naběhnou, budou mít kytary, tamburíny, budou se smát, holky to pak roztočí v noci, budou tancovat. Budeme si vyprávět a povídat. A kluci každý ve svém pokoji si budou SMS-kovat, tak píšou si s těma kamarádama, píšou, říkají, tohle je život, tohle je krásný život a najednou vůbec nemáme problémy s učením. Jenom Lukáš musí potom vždycky máknout při trénincích, ale každý ráno má tady svoji kánoji, každý ráno, každý odpoledne trénuje, má tady svoji posilovnu a posiluje. Má rozpis od Láďy a každý den na Skypeu mu píše, Láďo, udělala jsem tolik a tolik benchů. Je nám tak úplně nádherně, že se ani nemůžeme nadechnout. Je to tak úžasný, ten život. Ta teplá země, ten teplý písek, když potom se jdeme s kamarádama v noci projít po pláži. Nebo když vidíme, jak zapadá slunce. Nebo když končíme a to slunce teprve, nebo vychází a my jdeme teprve spát, protože každý pracujeme na svém a nikam nespěcháme. Jsem opálená do takového lehce bronzová, voním krémem, ale všude kolem vonějí akáty a borovice. A já jsem šťastná. Mám přátelé, mám úžasné děti. Kdo to tamhle je? Aha, na víkend přijeli Lukášovi a Hubertovi kamarádi. Zatím se dorozumívají takový pořád nohy, ruce, ale už je to daleko lepší, než to bývalo, když jsme bydleli v Praze a učili se jazyky jenom z učebnic. Jo, a zítra je tady sláva. Dělají se býčí zápasy, ne ty býčí zápasy, jak se zabíjí, to už se tady nesmí, ale tam, jak se trhají ty kokardy, a to je vždycky úžasná zábava. A všude kolem chodí prodavači a prodávají cukrátka a zmrzliny. Je to hrozně nezdravý, ale já si vždycky dám, protože mám z toho úplně nervy, jestli ten bejk někoho nezraní. Jak jsou kluci šťastní, jak jsou opálený. Je nám krásný.